a je, vy zase máte náladu. A ta kytka vám nic neudělala, princezno. Tak co se děje? Nebudu se ptát. Ale co tak najednou? To byla sláva, kdy se našel urozený ženich, který vám hned padl do oka. A paní královna, ta se ho nemůže vynachválit. No právě, s maminkou on si náhodně rozumí. Představ si, Krištofe, je polezli všemi chochobami na světě a o ničem jiném nehovoří. Kdo ví, jak vůbec vypadá bez toho pchnění. A představ si, že si dovolil zpochybnit moje ego. Té ráda, to si ho rozhodně neberte. Ale to pak asi zůstanete na ocet. Tak já jsem si sem přišla kochat a ty se mi tady posmíváš. To od tebe není fér. Ale jak já vám můžu poradit? Tady 6. A by vám snad mohla nastavit zrcadlo lépe než já.